Emmy se stáje Kovometal s Adamem Florianem. Šestka Mike, favorit do stihu stáje doktorky Vinslaníkové Václav Janáček. Sedmička Vévoda s Jeřinou Andresovou už také v boxech. Žluto-černé barvy stáje DC Zámrzk doktor Bruna s osmičkou Jacinte s Vendulou Korečkovou a koně jsou v boxech. V tomto okamžiku byl pátý dostih dnešního programu, šestý ročník memoriálu Jaroslava Podolana, handicap druhé kategorie na 2200 metrů odstartován, do čela dostihu jdou Mike a Respekt, na třetí pozici začíná pak Kenshibu, čtvrtý je tam Vévoda. V této chvíli koně budou poprvé probíhat prostorem cíle a razantně se tempa dostihu chopil Václav Janáček ze sedla Mike. Má náskok zhruba tří délek na druhého Respekta, na třetí pozici je tam potom Vévoda. Čtvrtý následuje Kenshibu, pátá Šamal Emmy, šestá Jacinte, pole uzavírá dvojice Zauka na Kulirách. Václav Janáček svižným postartovním tempem roztrhal pole 1600 metrů před cílem a v sedle favorita Mike náskok dobrých 8 délek na druhého Respekta s Leonem Wolfem v sedle na třetí pozici, potom Vévoda pod Jeřinou Andrésovou, čtvrtá je Šamal Emmy s Adamem Florianem, na páté pozici je tam potom Kenshibu s Janem Wernerem, na šesté pozici Jacinte a pole uzavírá dvojce Kulihrach a Zaukan. Aktéři na protilehlé rovině a v čele dostihu je to stále s náskokem 8 až 10 délek Mike ze stáje doktorky Evině Slaníkové v sedle s jockeyem Václavem Janáčkem, favorit dostihu tedy o několik délek před ostatními soupeři. Na druhé pozici vede zbytek pole Respekt, na třetí pozici následuje Vévoda, čtvrtá je Šamal Emmy a za ní s nepatrným odstupem zbylá trojice ve složení Kenshibu, Jacinte a na poslední pozici teď Zaukan. Aktéři jsou už na konci protilehlé roviny a budou nabíhat do oblouku před cílovou, stále za vedení Mike, teď už je jeho náskok zhruba pětidélkový. Na druhé pozici stále Respekt, třetí Vévoda, čtvrtá pak Šamal Emmy, na pátou pozici se posunul Kenshibu, šestá je Jacinte, sedmý Kulihrach a pole uzavírá Zaukan. Aktéři budou točit do cílové roviny a Mike stále v čele, už téměř bez náskoku, zhruba jednu délku před druhým Respektem. Koně jdou do finiše posledních 400 metrů šestého ročníku memoriálu Jaroslava Podolana. V čele dostihu už je to de facto vyrovnaná trojice Mike, Šamal Emmy a zvnějšku útočící Kulihrach, který se tam teď posunul ze středu pole pod Martinou Havelkovou, akceleruje Šamal Emmy s Respektem na druhé, třetí pozici. Mike zůstává čtvrtý, posledních 50 metrů do cíle, Kulihrach je v čele dostihu, ale útočí na něj podle bariéry Šamal Emmy, bude to Kulihrach nebo Šamal Emmy, Kulihrach udrží vítězství, Šamal Emmy druhá, na třetím místě Respekt, na čtvrtém potom proběhl cílem Mike a pátý byl Kenshibu. To je doběh dnešního pátého dostihu memoriálu Jaroslava Podolana, ve kterém tedy příznivou zátěž zužitkoval kůň číslo 4 Kulihrach ze stáje pod Nutrition sedle se svou trenérkou jockeykou Martinou Havelkovou. Připojte se k největší komunitě sázkařů v Tipsportu a užijte si dostihové sázky naplno v pobočkách přímo tady na závodišti nebo kdekoliv online. Pokud se u Tipsportu zaregistrujete, dáme vám bonus na první sázky a na vaše favority si vsadíte z mobilu třeba přímo v pedoku. Na TV Tipsport navíc můžete živě sledovat všechny české a mnoho zahraničních dostihů. Tipsport, největší komunita sázkařů.